V Japonsku jsme dneska ráno dělali, tady ráno vyrážíme, tak dneska můžeme taky udělat. Chcem fuegos a vyrážíme na El Nicho. Jsme si rozdělili peníze, koupit nějaké svačinky a prožít pěkný den. Řekni si, řekni si. Čtyři? Dej to. Ale nemusíš, ne? Co to jmenuje? Kde jsme, jestli to? Prostě džungle, opuštěná, tady nikdo není. Můžeme asi 4 hodiny. Prostě pěšky, nemůžeme. 20 kilometrů. Dneska máme v půlce, tak tam budou obrovský vodopády. Ne, tak jsme 200 metrů před námi vstupný, jsem za 10 dolarů vstup na tohleto túru, kde chodí proti nám lidi v žabkách. Hajde, spadneš, kure, to mrzký. Nestabilní. Můžeme skočit tam, ne? Co jsem o tom myslíš tady, Filipe? Česká příroda, možná vytečně ten vstup, no. Tak já jdu na to, Jakube. Pojď tam. To struň jako prase. Jo, tak máš to na sebe? Jo! Teď mi jsi tak zlej! Ne! Ne! Kuba, 2.17. Teď jsme si koupili dvě Elničo vodopády a byl to frizo, byly penetky studené. A teď se budeme koupat jinam. Skočit, jo. A už se nedostane zpátky, ale. Vypadá, to je to hluboký. Tady je zima docela. Tam kámen nebo písek? Kámen. Volí to? Ne. Tady se zase odkud jde koupe. Máme blbou situaci, nemůžeme vylízt ven. Jsme zaskočili a nemůžeme vylízt. Co tady, když si zahráváte s přírodou? Tady prostě nejde nikudy vylízt. Tady jsme skočili dolů tamhle a tady už je nikudy vylízt. Pojď, je to studený. A tady hezky. Dobrá konec. Musíte pojďte nový pozadní. A počítač. A to? To je dobrý. Tu malou panoramu.
jakoby v restauraci mají menu v češtině. A to prý. Dal jsi to k jídlu, Filipe? No. To máš někdo zrušeno. Prostě když si jednáš kuboty, tak nebude jíst nikdo. To je prostě privilegium velitele zájezdu. Praze Burger King, tady je King Pizza. To je Filipe. Našel jsi, kde bydlíme? King Pizza, prosím? Našel jsi, kde bydlíme? Našel. A King Pizza nabízí... Co na levitu mají? Cerveza, což je pitko, je za 25 korun, což je to jeden cud. Domácí džusík je za 3 koruny. No a pici jsou od 12 do 29 korun. A špagety od 10 do 30. Okay. A je to trošku smrádek. Čau. Internet je hashtag je pičoviny. Internet na Kubě. Nemají kulu. Na další drink jsme se rozhodli, že budeme mít koňkou. Komu to smrdí ta predelka tomu koňkou, ale je to příjemný člověk. Zel, je to no, horší. Má ten pitlík na bobky, že jo? To jsou ty snídaní. Já to jsou ty snídaní, aha. Objednali jsme si Kuba Libre, přeměstí vtěří. Máš právě tvrd prohlásil, že to nejlepší mochito, co kdy měl. Nejlepší mochito, co jsem kdy měl. Na Kubě. Pozor, a tohle je mochito mafioso. To je ze 7letýho rumu. Ze 7letýho speciálního rumu. Tak co, jak se dneska máš? Novo día, viajali. Dobře. Prásky jsme naší Havanu. Je speciál, Anejo je speciál. Fakt je 20 letá? To není. Ale je to takhle. Je jednoroční rum, pak je tříletý rum, to je ten žlutej. A my si kupujeme ten hnědý. To bych řekl, že je takový ten první, tady pro ně jako první dobrý. Pak samozřejmě tam jsou ty další rumy, sedmiletý, 20letý, ale to jsou prostě částky 1000 korun, 1500 korun za láhev. A to i na místní poměry je strašně drahý. No. 10 i 9.